si dáme to Diablo teda. Takže budeme pušovat botíček. To je krásná rybička, koukněte na tu rybičku. Vždycky chodím na toho, Pavlek. S tebou půjdu na bot. Ty vole, on má posraný pleny nějaký. Jo, má pleny. Dobře. Nejlepší, jak jezdí na tom autovi. Krouzne? Ano? A jestli nezapomeň vyhodit vajíčku. Kam půjdeš? Nevím, tam kam jdeš ty. Takže, cože si mám vyhodit? Vajíčku. Já nechápu, ale mám ta kráva, vole. Tahni do prdele, krávo. Táhni v prdel černý mraku. Wants to kill Vala, vole. Dávaj vajíčka. Co to tam prolítlo, vole? Jo, no, to byla Kerriganka, ne? Neee! Ono má ten skin, vole, sukobí, vole. Kurva. Tady mám šendu s Malfurionem, kluci, jo? Mám jdu. Užij si to. Jo, mám tady dva, je to paráda. Sukubička. Čau. Ježišmarja. Au, au. No, to ty lagy, au, au. Utíkej! Zdrhej. Já ti dám tupan. Chceš běhat furt vepředu, ale bych si to tam dovolil. Bublinka. Jak jsi mu to píče nandal, vole. Ne. Jak jsme do toho vlezli úplně. Ale úplně oba. Ale tam není vidět vůbec. Taky lagy, vole, jemný, ale mám. He, ty máš furt lagy. Já vím, já nevím to. Tak můj komp, ty vole. Tak když ti je komp, to prosí, ať ho naformátuješ. Pojďte nejich topové, jen se. Jo, jenom. OK. Co jdeme sbírat, jo? Snažit se sbírat, že? Rybička. Pomoc! Ty vole, tady jsou tři. Pomoc! Žubu. Žiju, je to dobrý. Typni. Shit. Říkáš, že je ta podpora toho týmu, jo? Je to pěná, má to Jen tam má pěkný damage, vole, 2222. To hrdina. Už nemá, shit. Tak už to není hrdina. Už se za chvíli mě přijde ten damage. To rybou tam můžeš mlátit, když jsou tam ty miny. A teď už bych šel pryč, jo? Já mám bublinu. Počkej, mě zajímá, jestli tady to ubírá. Jo, ničí je to, tyjo. To je dobře. Tak borci, oni už mají tu spodní kytku, jo. No dobrý, no, tak to ty stěží. Vole, jak to huklo to kytku. Ty jsi tak čurák, takový ty mob, ty vole. Pojď ti tu kytku. No. A už je tady, vole, Kerriganová, vole. Kerriganová. Kerriganka je všude. No, jasně, vole, tři stuny měli te... No, Brouzne, co tam děláš, prosím tě. Čekám mě na ten tým. Umřel, vole. Co to je, ty vole? A tým neexistuje. Ta Vala pušuje ten top. Ta prej na to kadí. Zbírá tu kitku, to je zbytečný, prej. Jsem slyšel. Čo oni mají zase toho kokota, vole? Tím kokotem myšlím. Mají 83, to je paráda. 85. Budou mít stovku. No nepovídej. Já to sbírám. A taky. A přitom spíš umírám. Dej mi své peníze. Piča. To je přesně to, co jsem chtěl. Piča znova. Nechte jim to vzít těch 8. On to poberou, že jo? Ty vole, neskutečně, vole. Nepobrali. Neuvěřitelné. Já tak nepobírám. O Furiona já ho mlátím. Ty vole, vikingové amurky, tyjo, to jsou ty dvě prdele, vole. Co je? Nechali jste nám kytku. Já pro ní běžím. Dobře, už pro ní neběžím.
Ale co tady pokušujeme, ne? Konečně skok, jo. Jdo, prdele ty kokota. SGZčko tady, vole. Jak se projelo, pod sem, vole. Co bude pušovat, ne? Můžem trošku. Chvilku zabijem to zagaru, až pomůže tu kůda, vole. Už se ukáže. Tady tenhle, proti nám ten tým je nějaký tým, vole, máme peníze, protože vole se tam dva zeskytám. Ne, věš. Co se nám to tam tlačí dolet, jo? No tam máme bruisery, jo. Jo jo, to je se bolest, to je bolesti. Jsem pryč. Ha, máte lagaru. Olaf. Nenechávejte tam Olafa umřít. A mě nenápadně, kraťas, vole. Pěkně. Oho, Erik to vodne, ne? Barlock, vole. Barlock. Já jsem chtěl vyskočit a vyskočil jsem, ale pozdě. A můčko! Ty kurvy! Lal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 a. A mám jiný HBček, ty kurvy. Držím tu krekenku, nedržím, někdo ji žere. Držím ji. To byl mošit. Has left the game. Ta krekenka se hodně nasrala. Je to bolí, když je tu zeď. Pojď sem! No, hodně dobře. Hej, slimáky na tebe. Žere slimáky. Ne, tyjo, já nejsem takhle zranitelný, jak si myslím. Pojď sem! Ale ty s tebe jsem nechtěl, vole. Dobrý. Stejně dobrý. Ne, pomoc. Chtěl jsem toho mát. Mám na prdeli zergy, tyjo. Jo, my tady bojujeme a oni jsou kytky, no tak to je jaký pěkný. Však teďka se spavili, vole. Au, ona mě ubírá tady ta. Jéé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 é Garou zítky tku, co? Vem, já to, že já jsem mrtvej, vole. Já tady mám 4 na hoře, jsou 4, vole. Tak já vyběhnu s tou kytkou a pomůžu to tam ubránit. Běž spodem, s tou kytkou. Běž pushovat. Oni ji budou defovat, oni. Já myslel tak, že by nemuseli dodělat tu... Jo, oni jim taky už roste. Tak to nic. Ještě by to chtěl kousek té vrchní, no. Jen se zkus tam, jo, to je nová žápečka. No my máme skoro druhou, veď. No však právě, no, by to chtěl ještě trošku té vrchní, no. Už tam jedu, ale. Tak se obětuj pro to, ty vole, skoč tam. Jo, máme to. Ty vole, pojď sem, ty vole, neblbni, vole. Zabijte ho někdo. Má hajzle. Jen defnou tu jejich. Nějaká se retardovaná kytka, vole. Ale není. Vole, nech to. Asi vážně myslíš? Ajaj, rozbila se ta studna, škoda. Tak Erigenka si docela myslela, vole, že mě sejme, vole. Ani nemusel aktivovat nič. Jak je na tom ta naše? Na něčím druhou stranu. Ještě tam běžím. Takže nemůže mít dvě kytky zároveň. Druhá strana je dole, no. A dvě vteřiny a konec. Zajíš zahodit. Můžu skočit, já můžu držet. Ne? Tě vyhodil, ale.
Nicméně jsme ho zdrželi určitě. No, už neudělá nic. Tak to přeletěl, ne? Co nám, proved? Propušnul něco. Nepušnul nic, možná tak nějaké brány. Jdem brojzry rychle. Rybička. Jdu tu SG tečko. Já tady nedám sám tady ty borce. Tam. Dobečku. Dobře tam přijel. Jako jsem popal SGDčko a hodil jsem ho pod potvor, takže jsem zdechl na damage a... Máme kitku. Výborně. A já jdu defovat ten mid, jak tak koukám, ty kluci to prostě chcou, vole. Já jdu taky, no. Jdu chytit tu Zagaru, jestli jí... Joj, joj, ten lagy, co jsem dostal. Tyjo, pojď sem, ble. Držím ho, držím ho. Byli dobře kaťazovat to, že jsem mu zabil, já to nebyl, pojď. Tom? Han? Sežral mě, vole, Erika, Erik je sežrán. Ne, mě spotali. Ty vole! Ne, oni mají taky tři hrdiny. To byl dobrý mamut, ty vole. Zabíjejte ty svině. Umírám. Such a weak flesh. Je tak trapná ta Silvana, ty vole, že si musím aj koupit snad. Co? Ta Silvana si vole. Strašná. Jenca? Ten port je jakoby, jak to řekl, když to vyhodíš, tak to můžeš zrušit, nebo to je na místo? Tam kam to letí. Jako je to cast na místo, anebo na range? Na range. Range? Takovej kužel, víš co? Jo. To není jakože port, to máš normálně damage a můžeš se na něj portnout, ne? Jo. Jo, potom co to znovu vykástíš. A my tady problém nula. A problémy jsme my. Rakeťáci. Vy tam máte rakeťáky, vole. Spaří vám všechny vaše snahy. Měl. Se neozývaj, když nepaříš, ty vole. A rakeťáky si můžu zastývat. Ne, nemůžeš. Nesmíš. Zde mi prohledá. Ničí ti vajíčko. Zkoušku musím zvládat. Jo. To mají. Ne, no, Čenda se musel napít. Než ti dal poslední ránu tomu vajíčku, tak se ještě napil. Je to hajz. Je to buzerant. Jste obnovy vajíčko. Někde. Kluci, kde jste, vole? Já jsem tady, vole. Já jsem mrtvej, vole. Já snáším vejce. Ta silovaná vala, jak se nás úplně naprosto vyprtala, vole. Urky, vezme kitku? Jo. Půjdu asi topem, bych to tak viděl. Proč jsem teďka slyšel nothing stops ty cheese, vole? Nevím, vole. Protože to je pravda. Teďka, tam mrtvej ty cheese, vole, nevím kolik 5 sekund už, vole. Jensku běžím. No tak ber to pozdě, že umírám, ale jenom já, že jo? Ze záhrobí. To je prostě ten tank, no. Tak ještě by mě umřel třeba Olaf, ne? Neblásný. Tak, Garo, pojď sem. Za to tě neplatím, to už nevím. A jen se teďka umře, pojď. Škoda. Neumře. Ale on se... Dívej. Teď umře. Umři. Já. Teď je to 3 versus 3. Ty vole, já tu kytku snad ani nevyhodím. Raketa. Už po něm, kratěz. Pojď sem ty svině.
Ukaž mu, kde je tady frajer. Drám. Bike in the bush, vole. Oj, oj, víť jako chlap. A bojuj, ty sránky. Proto skočím do lodičky. Pojď, na. Pomoc. Mám jich zaprdělí asi 68. Já tam umřu, neumřu. Zabijte toho Čendu někdo už. Je furt chlastá, ty vole. Kdo půjde za nama? Pojď, SGTčko. Pak je tady dál, vole. Jo, tam měl. Držím SGTčko. Jsem mrtvej. Máte ho za tím žalokem, vole. Vybitej, vole. Já jsem... Co ten Čen? Ne, a ne, já mlátím kaprem, vole, jo. Ale určitě vánoční. Lepší, jak si to pak vylepšíš, jako mlátíš žralokem, no. No. Je potřeba si pořádně ustrát. Nechte ho chlastat. No, vidíš, že to je. Říkal asi ten tým, no, vole, za mě ruší. To je nějaký ten healer, ty vole. Rejvičku. Healuji nějakým tím vikingem. Hajzle, vole, druida nemám, vole. To je špatně. Styči se bych chtěl. Vole. Pardon. Ahoj. Ale, dobrý den. Ale brdě, kamarády. Nazdár. Osrhlár. A jině nešla mana na spapání. Co to jí tady potahat? Tak víš, že asi paříte hocko, že? No jo. Dotu. Jo, takhle. Jsme se prostě dneska rozhodli na dotu. Když tady nejseš. Já jsem chtěl jít na dotu. Čověče. Ty skrvenej tlustej Olafe. Že tohle je tak... Určitě bychom mohli jednu dvě dát, ale až díl. Tak na Olafa. Co se na tebe, vole? To no, Mounta, dělej, jedu. Olafe. Proč si ho nezachránil, jsi štánk, vole. Jdu na tebe. Jaký? Je tady jaký? Pěkně, no, umírá dneska. On umírá, nebo co? Umírá, no. Jaký hledá momentálně játra. Ale ne. Dělá zase, že moc, to je zase taková ta pohádka, víš? Jo, takhle. Prostě já jsem tak opilý. To je po tobě nějaký velký dobytek. Jo. To nějaký hovado, no. Jdem kytkáče. Olaf už žije, teď jenom musím počkat tak asi hodinu, než ke mně doběhne. Čemu máš ty plenky, kámo? Už můžu mlátit žralokem. No vidíš. Nejlepší je už, že tam máš napsaný, že nějak o 1000% se zvětšuje no, damák. Vlastně no. Nebo o 10 000. Chytím ho a zmlátím ho žralokem. Ono to dává 350. Co? Že to dává 350 a už ho mlátím žralokem. Jo, ale jakože v těch procentech, když si to přečteš, tak tam máš nějak 10 000 nebo kolik procent. No jasně no. Vypadá úplně když jako kdyby si tak... jako kdyby si měl dávat one-shoty, to vypadá no. Kam běží, vole, může mi to někdo vysvětlit. Ty vole. Ta podle mě byla zmatená, že vůbec, moje báze, že vůbec ani nedošla, vole. Chtěla na návštěvu, vole, do naší báze. To asi jo. To je milionů, ty vole. Jsem zase chlastá. To se mělo jmenovat Jakeš, ty vole, ne Čen. To si pleteš s někým. Prostě v tu nejdůležitější chvíli se zastaví a bude chlastat. Už běžím hoši, nebojte. A musím počkat stejně na Olafa, vole. Olaf je tak dělej. Tebe nemůžu použít účko. Zdražím ho a zmlátím ho tím žralokem, je to pravda. Pomoc.
utíkám. Ty jak ho sežral. A ještě druhý. Vypustě teď. A pozdě. Tak jako to nejde vypustit, vole. Jako, když chci, vole. Ne jo. Dobrý, zabil jsem tu valu. Já myslím, že můžeš vyplivnout. Ne, já jsem tu zabil tu valu, víš. Jožišmarc. Ta raketa. To jsem si nestihl dát nezranitelnou. Já to teda pušnu, vole. Dobrý. A super. Já jsem jediný na to. Dobrý. Tam trsají, vole, vikingové, vole.